Nacházíme se v Brně, v Králově Poli, v tělocvičně Gibu Gym, která vznikla za spolupráce a účasti Daniela Landy. Je otevřená asi 3 měsíce a všechny tímto zdravím. Jak těžké je provozovat takovéto zařízení v Brně? Asi jako cokoliv jiného. Gibu Gym vznikl hlavně, aby dělal radost, že to baví. Jaký sport je dominantní? O dominanci se momentálně nedá mluvit, jsou to bojové sporty a kruhové tréninky. Trošku okrajovější je crossfit, přičemž i ty bojové sporty čerpají z těch kruhových tréninků a z posilování, takže je to taková kombinace, je to o bojových sportech, kruhových trénincích a prvku crossfitu. Kdo jsou trenéři pro jednotlivé sporty a jaké mají zkušenosti? Trenéři pro jednotlivé sporty jsou se zaměřením na dané sporty. Když už je to crossfit, je to Jirka Huml, který i úspěšně závodí. Je sice nováčkem, ale už má první úspěchy. Na kruhové tréninky je tam Robert Sirovi, který má spousty certifikátů a věnuje se kruhovým tréninku, posilováním velmi dlouho. Na bojové sporty tam máme Jendy Floriana, chodí k nám Pavel Zapletal, já trénuji, dojíždí k nám Daniel Landa, to znamená těch trenérů je více. Co ten Dan vlastně tady dělá? Jednak mentální trénink a jednak sám trénuje thajský box. Čeho chce Gibu Gym dosáhnout v oblasti bojových sportů? Samozřejmě těch největších úspěchů, ale vzhledem k tomu, že jsme poměrně noví, já se v této branži pohybuji, takže si musím vytvořit nové bojovníky, což je určitá cesta. A samozřejmě úspěšně závodit, vyhrávat, fajtovat, soutěžit, aby to dělalo radost, aby lidé rostli, posunovalo je to, upevňovalo a profitovali z toho i do života. Vyučuje Gibu Gym zrovna nějaký druh sebeobrany? To je takové zavádějící sebeobrana. V podstatě bojové sporty jsou sebeobrana, takže vyučujeme i sebeobranu, ať už je to box, thai box, případně jiné odvětví těchto bojových sportů. Má zrovna Gibu Gym nějaké oficiální zápasníky? Vzhledem k tomu, že se jedná o poměrně novou aktivitu a jsme 3 měsíce na trhu, tak momentálně pod naší runou Gibu za nás zápasí Gauny v profiboxu a mají za sebou pár úspěchů, takže zatím je to náš jediný zápasník, který nastupuje do ringu. A výborně, Gauny ho zrovna znám, tak je to výborný. Že mu držíme palce. A co vlastně se mu stalo, teďka má nějaký ten úraz? Na posledním profi zápasu v boxu v Ústí nad Labem si poranil zápěstí, nicméně zápas doboxoval jednou rukou s převahou bez ranění, ale vzhledem ke zraněnému zápěstí byl počítán a na body prohrál, ač opticky tento zápas vyhrál. Super, tak my mu hlavně přejeme, aby se rychle uzdravil, aby mohl co nejdřív trénovat a zase někoho rychle skolit. Zdravíme tě, Gauny. Kdo je nejmladším a kdo je nejstarším členem klubu? Tak nejmladší je 11-letý chlapec, který sem chodí s jeho otcem. A nejstarší je další taťka, který sem chodí se synem, jenomže taťkovi už je 67 let a chodí na bojové sporty. Výborně. Tak to je takové zpestření a je docela. Takže přejeme hodně zdraví. Také. Co byste chtěl vzkázat divákům Heulos TV? Všechny tímto pozdravuji. Chtěl bych jim vzkázat, ať se u nás zastaví, zajdou si zatrénovat, ať už to jsou bojové sporty, nebo kruháčky, nebo ať už je to crossfit. Najdou nás v Brně, v Králově Poli a těšíme se na ně. A sportem ku zdraví a k lepší náladě. A chtěl bych tímto poděkovat Heulos TV za možnost prezentace a tohoto rozhovoru, tohoto videozáznamu. Takže děkujeme a těšíme se opět na návštěvu. Tak já vám moc děkuju za rozhovor a samozřejmě i vám přejeme mnoho úspěchů.